si se mnou psát. Prsty po těle, probdít hodiny nedospělé. Zhasni světlo, ať můžem si přát, co všechno mohlo by se ještě tak stát. Nikdy se nesměle jen tak ptáš a víš, že mi z toho mrazí naše spojení v neznázích. Vedle sebe nazí zůstaneme spolu na další kapitolu, vždyť víš, že